Dobrý den, zdraví Martin Švejda. V tomto videu bych se chtěl podívat na uh, digitalizaci zvukového signálu a jeho zpětný převod. Všechno předu rovnou na příkladu. Takže řekněme, že tady máme uh, nějaký průběh uh, napětí na, na mikrofonu, který bychom změřili na výstupních svorkách mikrofonu. A tento signál bych chtěl z nějakého důvodu převést do počítače. Například, pokud bych ho chtěl nahrát. Uh, postupuje se tedy takto. Signál nejprve rozdělíme na nějaký konečný počet takzvaných vzorků. V tomto případě jsem použil 10, vzorků na jednu sekundu a potřebuji v každém tom časovém úseku změřit hodnotu napětí a převést ji na digitální hodnoty. Aby to bylo prakticky realizovatelné, potřebuji tu hodnotu napětí vždycky podržet v každém tom časovém úseku. K tomu se používá takzvaný vzorkovací zesilovač. Výstup napětí by vypadal asi takto. Takže vidím, že v tom počátečním bodě jsem zachytil tu hodnotu napětí a nechal ji tam po celou dobu tohoto vzorku. Tady jsem se přesunul k dalšímu vzorku a tak dále. Nemohu uložit libovolný rozsah těchto hodnot, který bych chtěl teď převést a uložit do počítače. Musím ten rozsah, který, který dokážu převést a uložit, rozdělit na nějaký počet úrovní. To jsou takzvané kvantizační úrovně. A podle toho, jakou zvolím bytovou hloubku, jaký zvolím počet bytů, tak podle toho budu mít k dispozici počet těch kvantizačních úrovní. Konkrétně jsou to vlastně všechny kombinace těch toho jednotlivého počtu bytů, takže například v tomto případě jsem použil tří bytovou hloubku, což dá dohromady maximálně dvě na třetí kombinací, tedy osm. Ten počet kombinací se tedy spočte jako dvě na počet těch bytů, tedy dvě na třetí je osm. Tak vidím tedy, že mám tady nějaké připravené úrovně, které můžu, které můžu uložit do počítače a musím tedy ty hodnoty změřené zaokrouhlit. Takže prakticky se to dělá tak, že se zaokrouhluje dolů, aby to bylo jednodušší na obvodovou realizaci. Takže tady vidíme ten příklad. Jo? Takže mám tady hodnotu napětí, která, která byla tady v tomto místě a musím ji tedy zaokrouhlit dolů. Na tuto na tu pátou kvantitační úroveň. Podobně je to tady dále, takže vždycky jsem zaokrouhl dolů, v tomto případě na 6, na 5 a tak dále. Takže dostávám nějaký tvar signálu, který se poněkud liší od toho původního, má v sobě hodně ostrých přechodů a hran. Nicméně, pokud bychom použili daleko vyšší přesnost, tak potom už ty rozdíly oproti tomu původnímu signálu nejsou tak znatelné. Tak pak už zbývá tedy ty hodnoty uložit do paměti. Víme, že do paměti můžeme uložit maximálně jenom tedy logické hodnoty, takže 0 a 1, takže ta čísla převedu do dvojkové soustavy. Takže víme, že jsem používaly 3 byty, takže do každé paměťové buňky uložím vždycky tu hodnotu v tom daném časovém úseku. Takže tady první vzorek jsem tedy zaokrouhl k hodnotě 5, takže převedu 5 do dvojkové soustavy jako 101. 1. 0, 1 tady převedu jako 1, 1, 0 a tak dále. Takže uložím všechny hodnoty do, do paměti a takovým stylem můžu tedy libovolný signál rozdělit na jednotlivé vzorky, převést je hodnotu a uložit do paměti. Pokud bychom chtěli převést ten signál zpátky z digitální hodnoty do, zpátky do analogové, což je potřeba například pokud ten signál, který jsem zaznamenal, chci ho znovu přehrát, tak ho musím zase převést zpátky na spojité napětí a potom teprve připojit k reproduktorům nebo sluchátkům. Takže funguje to přesně obráceně, takže mám uložené paměťové místa. Musím tedy vědět, kolik, kolik těch vzorků jsem měl za sekundu, abych dokázal připravit správné časové intervaly a v tom každém časovém intervalu ten DA převodník takzvaný vždycky vytvoří na, svý, na svém výstupu příslušnou hodnotu napětí. Takže zase je to tedy ta, ta, zelená čára, takže nepřibližil jsem se až tak přesně k tomu původnímu signálu, ale je to hlavně z toho důvodu, že v tomto příkladu jsme použili omezenou přesnost jak v tom počtu vzorků, tak v, tom, tak v té přesnosti té kvantizace, toho zaokrouhlování. Takže takhle ve funguje převod AD a DA. Důležité je zapamatovat si tedy uh, tyhle ty dva parametry. První se jmenuje vzorkovací frekvence, to je to, kolik vzorků jsem udělal za sekundu uh, trvání toho signálu. Uh, takové nejnižší číslo, které se prakticky používá, je 44100, nebo 44,1 kHz, uh, což se začalo používat u standardu CD Audio, který se dnes používá. Uh, další hodnoty, které se taky často používají, je 48 kHz pro nějaké... Uh, záznamy s vyšší kvalitou se používá 96 kHz i více. Další parametr je tedy bitová hloubka, to je kolik se použije bitů pro to uložení těch jednotlivých vzorků, takže používá se například u CD audio, u této kvality se používá 16 bitů, případně 24, to jsou potom pro nějaké vyšší studiové kvality a tak dále. Znamená to tedy, že jsem schopen popsat rozdělit ten rozsah na 2 na 16 úrovni, což je tuším tu nějakých 16 tisíc, takže tam už je ta přesnost daleko vyšší. Vždycky tedy při tom převodu na digitální hodnoty dochází ke ztrátě kvality, nicméně při použití těch dostatečných vzorkovacích frekvencí a bytových hloubek většina posluchačů tuto ztrátu nerozezná. To je k tématu ode mě vše. Já děkuji za pozornost.